Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný středeční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Dnes máme samozřejmě venku velice parné počasí, tak já doufám, že sedíte někde v chládku, ve stínu a jsme rádi samozřejmě, že jste si udělali čas na naše dnešní vysílání. Předem chci upozornit, že dnešní vysílání bude plné posledních aktuálních informací, velice zajímavé, a já začnu hned zprávami z Německa, které by se nás zdánlivě týkat nemusely, ale oni se nás už týkali a týkají se nás více možná, než si můžeme zatím nyní vůbec domyslet. Jistě si všichni dobře pamatujete, jak nám v té době covidové tady řádila Babišova vláda těmi různými nařízeními, zákazy, příkazy a podobně. Všichni si ale pamatujeme, že tím činitelem a hybatelem a tím, kdo dával tehdejší české vládě podklady, tak byl německý Robert Koch Institut, kde jsou zastoupeni tedy ti takzvaní odborníci na koronavirus. Proč o tom mluvím? Protože se nám začíná situace opět kolem tohoto tématu velice dramaticky, řekněme, vyostřovat, a to ve dvou směrech. Za prvé, i tuzemský mainstream již zveřejnil zprávy, že v Německu od září, Německo a dalších pět států, od září spouští testovací projekt takzvaných EU COVID pasů. Pokud by si někdo myslel, že má jít pouze o centralizaci informací o proočkování, tak se mýlí, protože ty COVID pasy samozřejmě neslouží k ničemu jinému než k omezování pohybu osob. A já trošku si dovolím takové přirovnání. Komunistům v minulém režimu stačily ostnaté dráty na hranicích. Samozřejmě ty měly tu výhodu, že se, řekněme, nepřátelské živly těžko dostávaly do Československa tehdejšího. Tahle ta novodobá garnitura, tak té stačí kus papíru. Nyní Německem otřásá skandál, který má obrovské rozměry a dotýká se samozřejmě díky Robert Koch Institutu i České republiky. Z Robert Koch Institutu vypluly na povrch do médií informace, přesněji řečeno dokumenty, které jsou nezačerněné, s naprosto šokujícími, opakuji, šokujícími informacemi. Dříve se v té inkriminované době se diskutovalo například o zřízení internačních táborů pro občany, kteří nedodržují karanténu. Z těch dokumentů Robert Koch Institutu vyplývá, že to měly být internační tábory pro lidi, kteří se odmítli očkovat, což je úplně něco samozřejmě jiného. Robert Koch Institut to potom dále popisuje tak, že nakonec nebylo možné tyto internační tábory pro lidi, kteří odmítli ty vakcíny, zřídit, protože za prvé jim k tomu chyběl dostatek personálu, který by byl vůbec ochoten v těchto internačních táborech pracovat, a za druhé, že na to nebyly ani místní kapacity. Počítalo se s obrovskými množstvími lidí samozřejmě. No a závěrem jenom k tomuto dodám, že tyto nápady,
pokud to tak lze nazvat, tak neměli ti takzvaní experti z Robert Koch institutu ze své hlavy, ale přímo uvádějí v těch dokumentech, že se inspirovali čínskou vládou a čínskými postupy. Takže to je na úvod. My se samozřejmě trošičku podrobněji ve zprávách k tomuto tématu dostaneme, ale to až po znělce a přehledu dnešních dalších zpráv. Tak, ještě než se dostaneme k přehledu dnešních zpráv, tak dnešní zpravodajský pořad Geopolitan bude tak jako poslední týdny trvat do 18. hodiny a 45. minuty. A pozor, od 19. hodiny vás chci pozvat na vysílání s bezpečnostním expertem panem Janem Schneiderem, se kterým budeme rozebírat aktuální situaci, nejen co se týče v Rusku a na Ukrajině, ale povíme si taky, co se děje mezi Íránem a Izraelem, co se děje mezi Tureckem a Palestinou a samozřejmě o těch souvislostech, jak tyto akce spolu souvisí. Ale pojďme na přehled zpráv. Podíváme se do Německa. V Německu pobodal 21-letý Alžířan 7 lidí. Investoři stále méně důvěřují německé ekonomice, což není vůbec překvapivé. Studie WHO o účinnosti očkování na COVID-19 prý zkresluje realitu. Jak jsem se bavil na začátku, tak na místo pobytu v nemocnicích nebo doma měly být zřízeny internační tábory. Právník Friedemann Deblitz podal trestní oznámení na vedoucího právního oddělení Robert Koch institutu. No a německá ministryně zahraničí Annalena Baerbocková dostává neuvěřitelný dopis, a to přímo z OSN. Mrkneme se taky do USA, protože zde se média obrací proti J.D. Vencemu. Zajímavá zpráva přichází ze Švédska, kdy dánský minister spravedlnosti říká, že pro Švédsko je kultura násilí absolutní nemocí. Požadavky na kontrolu sociálních sítí v Evropské unii. No a Donald Trump se vrací na síti X. Evropská unie dále vyvíjí tlak na Elona Muska kvůli tweetům o protestech ve Velké Británii. A Donald Trump se zpět vrátil na sociální síť X, tedy bývalý Twitter. Pokud nám zbyde čas, tak si povíme něco ke konfliktu na Ukrajině, ale určitě to bude tématem, velkým tématem dnešního dvouhodinového následného vysílání. A pozor, máme zde nové informace týkající se olympijských her v Paříži. Dobře poslouchejte. Maďarský boxerský svaz oznámil, že Luka Hámory, tedy soupeřka Imány Kalif, je považována za vítězku a že jí bude vyplacena prémie, která byla určena za vítězství. Maďarsko považuje svoji bojovnici za vítězku a odmítá vítězství biologického muže Imány Kalífa. Profesor Ardoján F. Kováč vznáší velmi závažnou otázku. No, nechte se překvapit jakou. A Emmanuel Macron byl na olympiádě nemilosrdně vypískán. Takže to k dnešním tématům a jdeme hned na první zprávu. V Německu pobodal 21-letý Alžířan 7 lidí. Podezřelý Alžířan pravděpodobně pobodal 7 lidí v průběhu stupňující se hádky. Oběti musely být ošetřeny v nemocnici. Je to každodenní rutina v Německu, toto je jenom pro příklad. Podle zpráv v tisku byl celkem mezi 7 zraněnými 15-letý dospívající mladík, ochranka a návštěvník
ubytovacího zařízení pro uprchlíky na Bitterfelder Straße, tedy uprchlického tábora. Některé oběti také utrpěly hřezné rány. Zraněný pracovník ostrahy i jeden z návštěvníků mají německé občanství, dalších 5 zraněných pochází z Moldavska. Nedávno došlo v Berlíně během několika dní k několika útokům noži. Některé oběti byly vážně zraněny a byl tam i jeden mrtvý. Počet útoků a vyhrožování noži ve statistikách kriminality roky neuvěřitelně v Německu stoupá. Pachateli jsou zejména muži. Informaci přinesl německý server RBB, což je server patřící německé veřejnoprávní televizi. No a vzhledem k tomu, že naše ekonomika je úzce navázána na tu německou, tak zajímavá zpráva přichází právě z tohoto odvětví. Investoři totiž stále méně důvěřují německé ekonomice. Důvěra investorů v německou ekonomiku klesla na úplně nejnižší úroveň. Nálada v německé ekonomice je stejně napjatá jako v německé společnosti. Existuje jen malá důvěra, že se situace v dohledné době znovu vylepší. Jak uvádí agentura Bloomberg, důvěra investorů v německou ekonomiku klesla na nejnižší úroveň od ledna po neuspokojivých datech a nedávných turbulencích na globálních akciových trzích. Německo zachvátila vlna bankrotů. Stále více investorů se vyhýbá velkým investicím do ekonomiky právě v Německu. Opatrné vůči investicím začínají být i malé a střední firmy. A stále více firm přesouvá výrobní kapacity z Německa do zahraničí. Nyní k tématu dne. Studie WHO o účinnosti očkování na COVID-19 má zkreslovat realitu. Studie zveřejněná WHO tvrdí, že očkování zachránilo kolem 1,6 milionu lidí. Jiné studie ukazují, že v důsledku koronavirových opatření, nesprávné léčby a očkování došlo k milionům úmrtí. Existuje mnoho studií o účinnosti tohoto očkování. Zveřejněná na Correlation Data předpokládá, že celosvětově zemřelo v důsledku koronavirových opatření, tedy těch politických opatření, nesprávné léčby a očkování o 31 milionů lidí více, než kdyby nebyly zavedeny restrikce a hromadná povinně nepovinná očkování. V této studii se píše, popisujeme věrohodné mechanismy a tvrdíme, že tři primární příčiny úmrtí spojené s nadměrnou úmrtností ze všech příčin během a po období covidu jsou biologický, včetně psychologického, stres z lockdownu a souvisejících sociálně-ekonomické strukturální změn. Lékařské zásahy proti COVID-19, jako jsou mechanické ventilátory a léčiva, včetně odmítnutí léčby antibiotiky. Zavedení injekcí vakcíny COVID-19, včetně její opakované indikace u stejných populačních vzorků. Profesor Stefan Homburg situaci komentoval na síti X a mimo jiné upozorňuje na to, že uvedená studie je mnohem rozsáhlejší a podrobnější, kde na 521 stranách autoři zjišťují, že bez vyhlášení té takzvané pandémie by nedošlo k nadměrné úmrtnosti. To bylo založeno částečně na škodlivých opatřeních a částečně na experimentálních genových terapiích. Profesor Homburg dále považuje za zajímavé, že chřipková onemocnění v průběhu pandemie COVID-19 jaksi zcela vymizela. Tak a nyní k těm plánům Robert Koch institutu zavírat lidi do internačních táborů. Namísto pobytu v nemocnicích nebo doma měly být zřízeny internační tábory.
Spisy Robert Koch institutu, opakuji, podle kterého se řídila i tehdy Babišova vláda, a byl Robert Koch institut byl citován téměř každý den Českou televizí. Krizový štáb zvažoval umístění pozitivně testovaných na koronu do internačních táborů. Objevila se myšlenka zřídit obrovské internační tábory pro osoby s pozitivním výsledkem koronavirových testů, jako je tomu v Číně. Jako důvod nerealizace této myšlenky byly uváděny potíže s nalezením vhodných míst a dostatečného počtu zaměstnanců. Zveřejnění neredigovaných spisů Robert Koch institutu, které nejprve unikly k jednomu berlínskému novináři a poté na veřejnost, přináší stále nové podrobnosti. Krizový tým pro COVID-19 skutečně zvažoval internaci osob s pozitivním testem v internačních táborech, jak informuje například zpráva profesora Štefana Homburga. Bylo to v době, kdy krizový tým již věděl o podprůměrné úmrtnosti a o tom, že nemocnice ještě nejsou přetížené, nebo dokonce, že jsou prázdné. Důvodem bylo, že se očekával prostřednictvím testů vysoký počet případů pozitivních na koronavirus, ale neexistovaly žádné srovnávací hodnoty, protože neexistovaly takové hromadné testy na jiné infekční nemoci, jako je například právě chřipka. Počet testů byl historicky bezprecedentní. Tato myšlenka vznikla po vzoru táborů v Číně, kde byly zřízeny obrovské internační tábory a hovořilo se o čínské koncepci. Vysloveně takto se to v těch dokumentech uvádí, jak informuje například server News. Skutečnost, že tato myšlenka těch táborů nebyla v Německu realizována, byla způsobena nedostatkem zařízení a personálu. Myšlenka internačních táborů byla považována za obtížně realizovatelnou. No na druhou stranu se nezdá, že by morální aspekty hrály roli při opuštění myšlenky internačního tábora. To znamená, že kdyby měli prostředky a personál, neměli by žádné výčitky svědomí s touto realizací. A já jen doplním ještě tuto zprávu, že několik takovýchto internačních táborů, což byly tedy nízké budovy, připomínající jisté jiné tábory ze 30. a 40. let v Německu, nejen v Německu tedy, tak v Německu skutečně za dob pandemie vyrostly, některé v Sasku, dokonce o tom informovali i mainstreamová média jako Frankfurt Allgemeine Zeitung v té době, ale jak se uvádí, tak k té realizaci potom tedy z těch uvedených důvodů nedošlo. Nicméně uvidíme, co nás čeká po tomto podzimu. Tak. A u tématu zůstáváme ještě jednou zprávou, protože právník Friedemann Deblitz podal trestní oznámení na vedoucího právního oddělení právě Robert Koch institutu. Možná tady se naskýtá otázka, že by bylo takové pěkné a byla by to taková satisfakce, kdyby třeba takové podobné trestní oznámení podal například i pan Babiš. Vyvstává otázka, byly protokoly Robert Koch institutu dodatečně změněny, a to je právě další skandál. Protože server Multipolar uvedl, že více než polovina protokolů z období od ledna 2020 do dubna 2021, které Multipolar zveřejnil, byla následně institutem Roberta Kocha změněna. Bylo podáno kvůli tomu tedy trestní oznámení. Zápis z jednání krizového týmu ze dne 25. března 2020 byl prý změněn na 639 místech, když již byl předmětem žaloby na svobodu nebo ohledně svobody informací. Pokud by tomu tak bylo, zcela jistě došlo k porušení alespoň jednoho zákona,
právě Spolkové republiky Německo. Dne 12. srpna 2024 server Multipolar informoval, že, cituji, více než polovina protokolu z období od ledna 2020 do dubna 2021, které Multipolar zveřejnil, byla následně institutem Roberta Kocha změněna. Právník Christoph Parch, který Multipolar právně zastupuje, se v pondělí 12. srpna obrátil na berlínský správní soud s žádostí o znovu otevření ústního jednání a hovoří o zlomyslném podvodu. Zveřejněné zápisy nejsou sporné soubory, ale většinou soubory, které byly změněny po podání žádosti a částečně po podání žaloby, jak uvedl Parch v písemném podání soudu. Po veřejném jednání 8. července, na kterém se projednávalo další odčernění zápisu, soud oznámil, že rozsudek bude vyhlášen do 14 dnů, ale zatím tak neučinil. Je možné předpokládat, že pravděpodobně došlo k pokusu o utajení důležitých informací. Jednou z pikantérií je, že v zápise, který Robert Koch Institut později zveřejnila v rámci soudního řízení, je uvedeno: strategie jdou správným směrem, ale formulujte to opatrně. Ute Rexroth byla vedoucí specializované skupiny pro infekční epidemiologické krizové řízení v Robert Koch Institutu. Advokát Friedemann Deblitz již v souvislosti s touto změnou protokolu podal trestní oznámení. A velice zajímavá zpráva, přichází z Německa a představte si, týká se německé ministryně zahraničí Annaleny Baerbockové, která tedy samozřejmě je přátelském vztahu s ministrem zahraničí naším tuzemským. Německá ministryně zahraničí Annalena Baerbocková totiž dostala neuvěřitelný dopis od OSN. Zvláštní zpravodajka OSN Rím Al-Salemová byla v červenci 2021 radou OSN pro lidská práva jmenována zvláštní zpravodajkou OSN pro násilí na ženách a dívkách. Nyní v dopise Annaleně Baerbockové varuje před odstraněním bezpečných prostor určených výhradně pro ženy. Právě to by mohlo podle Al-Salemové vést ke zvýšenému násilí mužů na ženách. Obává se také ochrany dětí v Německu. V mnoha zemích na středním východě, Jižní Asii a Africe jsou ženy pod mužským násilím chráněny méně než v Evropě. To se však nyní v Německu mění, když soukromé prostory pro ženy již nejsou k dispozici, aby se mohly, protože je mohou používat takzvaní transgender lidé. Alespoň toho se v souvislosti s Německem obává Organizace spojených národů. Takže jak vidíte, tak tenhle ten transgenderismus se vymyká těžce kontrole už i na úrovni OSN. Jak mohou být například veřejné toalety bezpečným prostorem pro ženy, když na ně mohou muži vstupovat s tím, že se údajně identifikují jako ženy? Jak uvedl německý mainstreamový deník Welt a zpravodajský server MSN, zvláštní zpravodajka OSN Rím Al-Salemová varovala v otevřeném dopise německé ministryni zahraničí Annaleně Baerbockové, která je samozřejmě ze strany zelených, to je úplně stejný, jak kdyby byla od Pirátů, že zákon o sebeurčení, tedy ten Selbstbestimmungsgesetz, prosazený zelenými, by měl v případě uvedení do praxe za následek ztrátu ochranných prostor pro ženy. To může mít pro mnoho žen dramatické důsledky a může to rovněž vést k traumatizujícím zážitkům. Zákon o sebeurčení má vstoupit v platnost již tento listopad. No a existují taktéž významná rizika pro ochranu dětí. S odkazem na britskou zprávu doktorky Hilary Kessové píše, tedy samozřejmě ta zvláštní zpravodajka OSN. Důsledky lékařských zákroků pro změny pohlaví na duševní a fyzické zdraví dětí jsou významné a neměly by být podceňovány. Takže jak slyšíte, OSN, od které celá ta ideologická mašinérie pochází, tak začíná pohřbívat
politicky své politické, řekněme, soukmenovce. Zajímavý obrat. Nyní se krátce podíváme do USA. Média se totiž obrací proti J.D. Vancemu. Kniha Hillbilly Elegy od J.D. Vanceho byla kdysi médií oslavována jako hluboké a bystré monografie, které nabízely vzhled do problémů bílé dělnické třídy ve Spojených státech. Média jako The Atlantic, NPR a The New York Times knihu chválili za její živé zobrazení Vancova dospívání a úspěchu navzdory obtížným okolnostem. Nicméně postoj médií k Vanceovi se dramaticky změnil od doby, kdy se spojil s bývalým prezidentem Donaldem Trumpem a přijal nominaci na republikánského kandidáta na viceprezidenta. Tento posun přinesl intenzivní kritiku a kontrolu ze stejných médií, která kdysi oslavovala jeho příběh. Toto hlásí server Compact Mag. Nyní se Vance dostal v nemilost médií. Vance je totiž spolu s Donaldem Trumpem nejen jeho voliči vnímán jako znamení naděje pro ukrajinský konflikt. Trump zopakoval, že je skeptický k životaschopnosti loňské ukrajinské protiofenzívy, kterou Bidenova administrativa navzdory zjevným vojenským potížím podporovala. Od konce druhé světové války docházelo k debatám o americké zahraniční politice častěji uvnitř dvou hlavních stran než mezi nimi. To píše New York Post. V raných fázích studené války panovala široká shoda mezi republikány a demokraty o nutnosti omezit ideologickou expanzi Sovětského svazu a imperialistické ambice. Hlavní diskuze mezi stranami se točily kolem mechanismu zadržování. Vnitřní debaty uvnitř stran byly mnohem hořčí, jako když republikáni museli bojovat s McCarthyismem. Když došlo na válku ve Vietnamu, republikáni a demokraté se z velké části shodli na nutnosti angažovat se a poté po roce 1967 na nutnosti se stáhnout. Skutečná debata se odehrávala uvnitř demokratické strany mezi zavedenou frakcí z velké části sladěnou s nadějí na mír se ctí a mladší frakcí, která se připojila k protiválečným protestům radikální levice. No, obrat tak ten nastal po 11. září. Po útocích z 11. září došlo k pozoruhodnému konsenzu obou stran, že je třeba podniknout vojenskou akci nejen proti vládě v Afghánistánu, ale také vládě Iráku. Oboustranný konsenzus o uvalení cel a technologických omezení na Čínu je jen posledním příkladem. O většině hlavních zahraničně politických otázek mají hlavní straničtí vůdci sklon k, jak se říká, skupinovému myšlení. Největší zahraničně politická debata, kterou jsme v posledních letech viděli, je proto v rámci republikánské strany o moudrosti podporovat Ukrajinu. V Evropě se totiž všeobecně uznává, že vláda Volodymyra Zelenského by patřila mezi největší poražené, pokud by se Donald Trump 5. listopadu stal opět prezidentem USA. V rozhovoru s Trumpovým poradcem Stevem Bannonem pouhých 5 dní před vypuknutím konfliktu na Ukrajině, Vance řekl, cituji, je mi jedno, co se stane s Ukrajinou, bez ohledu na to, jaký bude výsledek. A dodal, nesloužili jsme v námořní pěchotě v boji proti Vladimíru Putinovi, protože neuznává práva transgenderů, což americké ministerstvo zahraničí prezentuje jako velký problém s Ruskem. Ať už s Vancem souhlasíte nebo ne, tyto argumenty nejsou izolaci jonistické, ale realistické. Nejvýraznějším rysem je od února 2022 zjištění, že Spojené státy stojí před novou osou spojující Rusko s Čínou, Íránem a Severní Koreou.
citát, svět je dnes velmi odlišný, než byl před 3,5 lety, řekl například kandidát na prezidenta Donald Trump v rozhovoru pro Bloomberg Business Week. Nezbývá než dodat, že se miliardář rozhodně nezmýlil. Otázka bezpečnosti je otázkou číslo 1 v celé západní Evropě. Dánský minister spravedlnosti říká, že pro Švédsko je kultura násilí absolutní nemocí. Nejen, že se mladí migranti ve Švédsku léta spojují, aby vytvořili zločinecké gengy a vedli skutečné války o nadvládu v ulicích, ale nyní také nabízejí v Dánsku odměny za nájemné vraždy. Některé čtvrti ve švédských metropolích se již dávno zvrhly v území bez práva. Neplatí v nich švédské právo ani civilizovaný řád. Vedou tam pouliční gengy, gengy kriminálních mladých migrantů, kteří se navzájem perou, vraždí podobně jako před několika dny v Stockholmu a Malmö, okresy Rinkeby a Rosengarden. Tedy v Malmö jsou pro běžné občany zdaleka nejnebezpečnějšími oblastmi v zemi. Ve svých vzájemných válkách ale gengy nebojují jen mezi sebou. Bezstarostně přijímají nezúčastněné oběti nebo záměrně útočí na ženy a je na nich pácháno násilí i sexuálního charakteru. Zločinecké gengy si v současnosti udělali z dánského ministra spravedlnosti skutečného nepřítele. Jen pár dní poté, co se bezpečnostní orgány ve Švédsku a Dánsku dohodly na větší spolupráci v boji proti přeshraniční kriminalitě, se ve Švédsku objevila jakási platforma, na které jsou inzerovány vraždy na objednávku a odpovídající odměny za zločiny v Dánsku. Za takovou vraždu je k dispozici ekvivalent až 50 tisíc euro. Tedy, stručně řečeno, vražda na objednávku stojí ve Švédsku 50 tisíc euro. Citát: je hrozné a hluboce děsivé, že ve Švédsku zjevně žije tolik mladých lidí, kteří se dávají k dispozici pro tak závažné zločiny, říká dánský ministr spravedlnosti Humlegård pro dánskou televizní společnost TV2. Situaci popisuje jako součást zcela nemocné, zatvrzelé kultury násilí, která se zjevně objevila ve Švédsku. Minister naznačil, že Dánsko nebude tento druh trestné činnosti tolerovat a vyzval sousední zemi k adekvátním opatřením. A zase ta Evropská unie, a zase ten Brusel, a zase ten tlak na cenzuru. Evropská unie vyvíjí tlak na Elona Muska, a to kvůli tweetům o protestech ve Velké Británii. V souladu se zákonem o digitálních službách eurokomisař Thierry Breton vyzývá Elona Muska, aby aktualizoval a zpřísnil cenzurní aparát na své platformě X, tedy bývalý Twitter. Současným důvodem jsou protesty ve Velké Británii. Ať už v souvislosti s konfliktem na Ukrajině, válkou mezi Izraelem a Íránem, v souvislosti s protesty v Německu, Francii nebo Belgii, nebo nyní i ve Velké Británii. Na platformě krátkých zpráv X mají své slovo téměř všechny strany. To je jak rudý hadr nabíka pro Evropskou unii. Ve všem vidí Putinovu propagandu a příspěvky, tedy v tomto případě tweety, prý podněcují protesty v Británii. V otevřeném dopise z 12. srpna 2024 nyní odpovědný komisař EU Thierry Breton vyzval Elona Muska, aby aktualizoval a zpřísnil cenzurní aparát na své platformě. Existuje prý riziko, že mnoho necenzurovaných tweetů by mohlo vést k eskalaci situace ve Velké Británii.
Vyzývá Elona Muska, aby dodržoval požadavky zákona o digitálních službách. Elon Musk a Thierry Breton spolu vedou spory už dlouhou dobu. Zatímco společnost Marka Zuckerberga, tedy Facebook, Instagram, WhatsApp a tak dále, a čínský TikTok tvrdí, že se přibližují požadavkům zákona o digitálních službách, Elon Musk otevřeně hájí status svobody projevu a svobody tisku a chce omezit cenzuru na absolutní minimum. A u sítě X a Elona Muska ještě chviličku setrváme, protože Donald Trump je zpátky na síti X, je zpátky na Twitteru. Poslední noc našeho času se Donald Trump vrátil na sociální síti X. Předchozí majitelé ho vyhodili z platformy, když se ještě jmenovala Twitter, a to kvůli jeho údajnému spojení se stejně údajným útokem na Kapitol. Předevčírem večer evropského času domluvil schůzku s majitelem X Elonem Muskem, ale k dohodnutému datu se do X přihlásilo tolik uživatelů, že síť nemohla zpracovat tento velký počet registrací. Nové kapacity byly aktivovány na X v krátké době a rozhovor mezi Muskem a Trumpem pokračoval. Předchozí majitelé sítě X, když se ještě jmenoval Twitter, zakázali Donalda Trumpa kvůli jeho údajné účasti na útoku na Kapitol. Trump mezitím spustil vlastní sociální platformu Truth Social, ale dosah na X je samozřejmě mnohonásobně větší. A tak byl návrat pro Donalda Trumpa stejně úspěšný jako pro Elona Muska, který se již nějakou dobu snažil Trumpa pro platformu X zpátky získat. Tak, přeskočíme tady zprávu týkající se Ukrajiny, protože o té situaci se budeme bavit od 19. hodiny, ale podíváme se ještě na zajímavé zprávy týkající se olympiády. Šestý maďarský boxerský svaz oznámil, že Luka Hámory, soupeřka Imáne Kalífa, je považována za vítězku a že jí bude vyplacena prémie, která byla určena za vítězství. Jak boxerský svaz v maďarských médiích oznámil, Hámory výkon byl nejlepším maďarským boxerským výkonem na olympijských hrách za posledních 12 let. Jak uvedl například Kronen Zeitung, což je rakouský mainstream, maďarská boxerská asociace se již dříve neúspěšně ohradila proti účasti mužského boxera a snažila se tak zápasu zabránit. Luka Hámory ve váze do 66 kg obsadila páté místo na boxerském turnaji olympijských her v Paříži poté, co v sobotním čtvrtfinále jednomyslně prohrála s člověkem jménem Imán Halíf. Luka Hámory dosáhla nejúspěšnějšího vystoupení pod pěti kruhy za posledních 12 let a maďarská boxerská asociace ji odměňuje samostatně a k částce za bronzovou medaili připočítává i finanční odměnu za získané body. Je zajímavé, že nápadné ticho přišlo od aktivistek za práva žen. K situaci se však již dříve vyjádřil náměstek dolnorakouského hejtmana Udo Landbauer na své stránce na Instagramu. Skutečnost, že zjevně fyzicky lepší atlet z Alžírska směl mlátit jednu boxerku za druhou, bohužel do těchto absurdit plynule zapadá. No a jaké absurdity měl náměstek na mysli? Například, že Imán Halíf má chromozom Y, což znamená, že je biologickým mužem. USA Today k tomu například píše, že cituji,
Tváří v tvář odporu ohledně vítězství Khalifa v roce 2024 si IBA stála za svým rozhodnutím diskvalifikovat boxery ve dvou důvěryhodných a nezávislých testech. Washington Post pak uvedl, že prezident IBA tvrdil, že byli diskvalifikováni kvůli nalezení chromozomů XY. Člověk jménem Khalif spolu s člověkem jménem Lin Yuting z Tajvanu byli diskvalifikováni z mistrovství šampionátu v roce 2023 poté, co Mezinárodní boxerská asociace prohlásila, že neuspěli v testování genderové způsobilosti. I Kováč, viceprezident Světové boxerské organizace, se například nechal slyšet, že olympijskou komisi opakovaně varoval o mužích v ženském boxu a že Iman Khalif absolutně není ženou. Podle jeho prohlášení je na základě série testů DNA biologicky mužem. Varoval je i před 5 dalšími muži, ale nedostalo se mu odpovědi. Co myslíte? Nosí ženy v ženském boxu při spáringu pánský suspenzor? Jak dokumentuje fotografie ze sítě X, tento člověk je velkou výjimkou. Tak a máme tady jako poslední zprávu tohoto prvního vysílacího bloku závažnou otázku, kterou vznáší německý profesor Adorian F. Kováč. Profesor Adorian F. Kováč se ptá, od kdy nosí muslimové ženy na ramenou? To by bylo přípustné pouze pro muže. Alžírská delegace, myslím, velmi záměrně oklamala svět. Profesor Kováč je aktivním v oblasti novinařiny. Publikuje na několika významných zahraničních serverech. Vyučoval na Goethe Universität Frankfurt nad Mohanem. Zkoumal klinické studie. Těžištěm jeho lékařské práce byla implantologie pro hraniční indikace, radiometrie a diagnostika a léčba nádoru hlavy a krku. Takže, jak se hezky česky říká, rozhodně to není žádný blbec. Za 15 minut opět naslyšenou.